Zdarec všichni, tady Pepis a vítám vás všechny u mobilních her. Dneska jsem pro vás připravil mobilní hru. Monument Valley 2 ve spolupráci s Google Play. Na Google Play momentálně běží Cyber Week, který běží vlastně do pondělka 26.1. Si najdete tam vlastně různé hry se slevou až 80%. A tahle ta hra je jedna z nich. A já bych vám ji chtěl dneska ukázat. Informace na Cyber Week nebo odkaz na tuhle tu hru najdete dole v popisku nebo v infokartě tady nahoru. A my se tam do toho pustí, ukážu vám, jak je to super hra, protože mi to hrozně baví, já jsem si to teda stáhl už. No a my si spustíme teda do té hry, je to offlineovka, takže mi můžete hrát kdekoliv v letadle, nebo na záchodě, nebo prostě kde teda nemáte internet. Je to na přemýšlení a je to taková puzzle hra, musíte tam trošku přemýšlet, co máte dělat a podobně. Takže my jsme už uprostřed hry, jdeme se podívat, takže tady normálně klikačka, když kliknu, tak ta holčina, žena, jde kam chci. A tady takhle otáčím. A musím přemýšlet třeba, jak se dostat, mým cílem je se dostat až tam nahoru, vidíte, že když takhle otočím, tak udělám pro ní cestu, ale vidíte, že to je prostě takový iluzionistický, že je to trošku na přemýšlení, že by mě to ani nenapadlo, že by to mohlo jít takhle jenom otočit. Jak vidíte, jak tam je ta žena na tom, tak si prostě to nemůžete s ním hýbat. OK, takže to máme takový tutoriál, myslím, že to všichni pochopili, je to jednoduchý a ten design je skvělý. Mně se ta hra prostě líbí, už jsem ji hrál teda, a jen vám ji ukazuju teď od začátku, abyste o čem ta hra je, nebo takový menší let's play. Ten základ je jednoduchý, každopádně pojďme dál. Samozřejmě, že takhle to vypadá snadně, ale uvidíte sami, že to je čím dál tím těžší. Já to teda určitě doporučuji, mě to hrozně baví, hraju to hodně v letadle. OK, takže tu máme další a máme se dostat do toho oranžového bodu a tady vidíme, že tu děláme krásný mostíček. Přejdeme most, který je teď zamknutý na změnu a převedeme to zpátky. Počkej, zpátky. Yep. A je to hotový, nebo hotový. Ty levely jsou potom čím dál tím delší, jak vidíte sami, tak to pokračuje dál a naším cílem je teď se dostat do toho zase oranžového bodu, takže musíme jít zpátky. Potom uděláme zase ten most. Je taky trošku na přemýšlení, ale je to fakt super. Mě to teda hodně baví. Je to taková chilling hra, kde nemusíte se nervovat, ne tak docela to ze začátku. Jako když třeba hrajete nějaké onlineovky proti nějakým soupeřům a nejde vám to. Mám vždycky chuť zabíjet, že jo. Tak pojďme sem. A teď musím otáčet třeba celým. Přesně. A je to tam. Máme další level za sebou. Doufám. Ale nechce se tím oblafnout, jo? Ta hra je fakt těžká potom. Ale tady jsme v nějaký temné místnosti. Takže ten level 2 ještě není za sebou úplně. OK, takže teď musíme otočit tady tím. Jsme pořád na druhém levelu. A otočíme takhle. Yes. A otočíme zase zpátky sem. A zase jdeme na ten záchytný bod, který vždycky něco aktivuje. OK. OK. Yep, a máme tu východ, tak doufám, že tady tu už je konec level 2. Já si to moc nepamatuju ty začátky. No a to máme za sebou. Jen tady to teda samozřejmě. No, pojďme se podívat tady. Wow, asi naším cílem je se dostat za tím duchem. Vidíte, tak to můžu otáčet. A co dělá tady to? OK. To už fakt nevím. Jo, vidíte to? Že tady máte celou dobu, jak je to iluzionisticky, nebo prostě, že vám to zmate a potom stačí jenom takhle zatáhnout. A je to za stejný ploše. A potkáte ducha. Další level máme za sebou, nebo level, další úkol. A teď tady zase, obě dvě. Teď, Ceruško? Počkej. Co s tím teď? Musíme trošku přemýšlet teď. Když tam dám matku. Na druhou stranu. Hele, ceruška jsem dostal taky. Sem. Zpátky. A je to. Vidíte, to jsou měrný.
že většinou dceruška pořád kouká na maminku. Okay. No a vidíte, že musíte řídit jenom maminku. Takže pojďme sem. A dceruška jde jenom podle toho, že nemůžete řídit dcerušku. Vidím, že jste sem. Ok, tak to je trošku na přemýšlení. Půjdeme sem úplně. Ok, dceruška aktivovala. Jo, už to vidím. Když na to teď šlápnu a otočím tady tím. Ok. Jo, hotovo. Yes. Ok, tentokrát je to takhle, jo. Oh. Ok. Zkusíme? Ne, to je špatný. Tohle. Taky ne. Co? Počkej, tady je nějaký totiž. Mostík, teď hledám cerušku. Yes. Co jsme aktivovali? Ok. Ne. OK. Tak vylez nahoru. Ne, co děláš? Ne. Jep. Dostali jsme se k mamince. To je celkem těžký už. Jsem čekal, že to bude horší. Aha. Teď ovládám maminku. Ok, a mám jít asi za tím duchem. Ok. Jsem doprostřed, počkej. Jsem doprostřed. Tak možná, že ne. Jo, musím jít sem jenom. Sem a jsme tady. Tady je ten další duch. Jo, dceruška se zatím učí dobře. Ok, co z nás chceš teď naučit? Ok, tady to je jednoduchý. Modrý bod. Aha. Jo, ok. Takže... Takže jenom aktivujeme nahoru a dolů a tady to je. Aktivovali jsme další bod. Co teď? Co se aktivovalo teď? Je potřeba vidět, co je dole. Takže jo. Ok, já se to všechno míjí. A tady. Že by konec dalšího levelu. Já myslím, že tentokrát to bude držet dcera, ale nevadí. Yes. Máme na sebou další level. Yes. Jdeme vytvořit nějaký tady ten krásný znak. OK, jsme vytvořili nějakou kytičku. Hotovo, máme další level za sebou.
Takže to bychom měli Monument Valley 2, doufám, že se vám tady to video líbilo, jestli jo, tak tam hodíte co nejvíce lajků, jestli chcete další díl, tak mi napište do komentářů, nebo jestli chcete další mobilní hry, které bych mohl natočit, tak mi taky napište do komentářů. A jak říkám, tak k tady ty hře už vlastně nemusíte nic zakupovat, je to teď 80% sleva na tuhle tu hru v Cyberweeku, který je do 26.11. do pondělka, všechny informace najdete dole v popisku, tam najdete i odkaz, kde si můžete tu hru stáhnout, takže se to nezapomeňte propásnout, můžete ji hrát i offline, nepotřebujete k tomu vůbec internet. A kdyby se vám tady ta hra nelíbila, tak můžete najít další hry v Cyberweeku, je tam více her, které tam je až 80% slevy, tak si když tak podívejte. No a já se s vámi loučím, doufám, že se vám to líbilo a zatím se mějte lidi, čau.